Je 6 minut po 9. hodině, přeju vám dobré dopoledne. Se mnou ve studiu spisovatelka, která se neumí dopočítat svých knih, Milena Holcová, dobrý den. Dobrý den. Tak kolik těch knížek máte? No, musela jsem to včera spočítat a pořád jsem nebyla schopna, ale pak, když jsem se teda podívala, tak 17. 17. Buddha je 17. A je to důležité? Není to vůbec důležitý. No, ale já vůbec tady ty kvantitativní údaje mě jako... Možná je důležité napsat jednu až dvě výborné knížky, ale já jsem zjistila, že spisovatel tohle nikdy neví, jestli to bylo dobrý nebo ne. Co je to kritérium toho úspěchu? Já to nevím. Třeba kolik se toho nejvíc prodá? No právě, no. To si myslím, že ne. Já jsem se nakonec dopracovala k tomu, že mám pár lidí a těch, dejme tomu, 5, a když těm 5 se to líbí, tak je to úspěch. Dobře. Já se ptám na to, jestli je to důležité proto, že ty knížky, které jste napsala, vlastně mapují váš život. Vy jste, dá se říct. Dá se říct, jo, protože vy jste měla tu první knížku, která mapovala váš skok ve 30 letech prostě směrem vlastně z partnerství, které vám nevyhovovalo. Potom byla cestovatelská řada, pak přišla vztahová řada kolem 50 a teď už jsme ve finále Mohamed Buddha a co no. bude dál. To vůbec takže já netuším, to beru jako, že to je důležité. Musí to být důležité pro vás vlastně. Ne, pro mě je důležitá ta změna těch fází, uvědomit si to, přiznat si to, říct si tak, tohle už mě nic neříká, jdu dál. A teď jsem teda ve fázi, kdy chci něco se dozvědět a zároveň se o to podělit. Rozumím. Takže jsme se dozvěděli něco o Mohamedovi a teď přichází 17. kniha Buddha. Ale to je jedno. Ale to je jedno. A vlastně jo, je to jedno. No a 18. čekám na Krista. No, to nejste sama, ale to já teda velmi pochybuji. Vůbec se mě do toho nechce. Mám pocit, že to je téma, které je tak strašně zmapované, že proč já ještě tady mám nosit další dřívy do lesa? Dobře. Že když už teda, tak možná nějaký biblický motiv, aby tam to křesťanství bylo zastoupeno, ale Ježíš se mě nechce. Teď mám u ruky knihu Buddha, ale to je jedno. Přečetla jsem ji asi před měsícem, ale to už je taky jedno. Buddha vlastním jménem Siddhartha Gautama se narodil, říkají, přibližně někdy okolo roku 564 v tehdejší Indii. Když si vybavím tu dnešní Indii, tak nic moc, jak to asi muselo vypadat v té tehdejší? V té tehdejší já jsem vycházela trošku z toho, já jsem vycházela z Mowgliho, protože tam je popsaná krajina a když člověk, myslím si, že Mowgliho zná každý a představuje si opravdu tu strašnou divočinu, kde vlci vychovávají lidské mládě a jsou tam anakondy a tygři a panteři, no tak takhle. Tak tam byla, to byla opravdu velmi drsná divočina, malinká království nebo i republiky. A to mě právě u Buddhy překvapilo, že on se narodil v republice Šákyové. Tam byl jeho tatínek, pořád se o něm mluví jako o knížeti nebo o králi. On to byl volený regent a ta republika Šákya, to už mělo v svůj zenit za sebou a sousedé naléhali. On byl vlastně takový regent, kterému zbylo jenom to, co mu nechali, takže takový výběrčí daní. Nebyla to žádná velká šajba. Já si zase vzpomínám, a myslím, že to je film Malý Buddha, kde Keanu Reeves znázorňuje Buddhu a teď je to tam celé prostě úplně pohádkové, nádherné. Vlastně i ty žebráci tam vypadají pohádkověji, ale tehdy si přesně představuju jenom to nejhorší. To byla chudoba, velmi, velmi brutální vztahy. Všechno se to tam vraždilo. Ani jeho matka Mája, tedy Buddhova matka, nerodila za jásavého zpěvu opřená rukou o větev stromu. Ten císařský řez, který tam popisujete v té knížce, to jste vzala kde? Já jsem přečetla asi 40 knížek. Ano, a jejich seznam je na konci knihy. Ano, a já jsem tam, kde se ty prameny opakovaly, tak přestože samozřejmě to doložené není a doložit se to nedá, tak to jsem ctila. Takže opakovalo se to, že ten porod zřejmě byl velmi rychlý, velmi drastický a zdůvodňuje se to, že umřela teda 7 dní po porodu, že tam opravdu nebyla voda a že ji vytáhli teda malého Buddhu, malého Siddhartu, ten mlčel, takže ho museli oživovat,
pokropili ho tou vodou, umyli i Máju, ona chytla infekci a už to bylo. My celý ten příběh Buddhy známe jako pohádku o mladíkovi, který nejprve pronikne za brány paláce, tedy toho přepichu, aby poznal skutečný svět, a potom odchází, aby vlastně se vydal na cestu hledání, našel sám sebe a pak se stal učitelem. Teda, kdyby mě manžel řekl, že odchází, protože potřebuje najít sám sebe, tak bych si představovala všechno možné, jenom ne osvícení. No, tak přesně do tohohle jsem se vžívala. Já jsem se pokoušela popsat pocity jeho rodinných příslušníků, protože to teda na to jsem nenarazila nikde. Tam jsem fabulovala, říkala jsem si, lidská povaha se příliš nemění. Co asi ta ženská, která konečně teda porodila syna, na kterého se čekalo 13 let, porodila syna a on se na něho nešel ani podívat, řekl, já jsem splnil svůj úkol, nechávám tady dědice, nazdar. Citlivý tatínek. Odjel, ano, tatínek teda, no, tak jako s tím se vyrovnat, jako ona se neměla špatně, tam samozřejmě byl personál, on je nenechal na holičkách, ale projevil teda totální nezájem. I oni, i o svého syna. Dobře, tohle je odvaha si to celé domýšlet, ale jak jste říkala, lidé se moc nemění. Když se podívám zhruba do poloviny drzost té knihy, no ne, to počkejte, tady je ještě větší drzost a to je osvícení. Jo? Mm-hmm. Tak zhruba v půlce knihy se samozřejmě Buddha dostane pod ten slavný strom a vy popisujete ten moment toho osvícení. To znamená, že jste taky osvícená, protože jinak byste to nemohla napsat. Ale mohla. Ale to jsem, dá se říct, skutečně vykrádala prameny. To osvícení je popsané velmi podrobně. Skoro všude se to popisuje, vždycky trošku jinak, ale já jsem se snažila nejít příliš hluboko, protože tam už jsem se ztrácela, tak takový to, co ještě jsem schopna rozumově nějak zpracovat, že takhle by asi to mohlo být, takhle jsem to napsala, ale vlastně něco podobného jsem musela zvládnout i u Mohameda, kde na něho najednou začne promlouvat Bůh a teď si s tím poraďte, když jste ateista. Nás nikdy nikdo nemluvil. Ne. No, můžete mi prosím vylíčit, když ne osvícení, tak alespoň zásadní momenty prozření v životě Mileny Holcové? Ahoho. Kdy to prostě všechno zahodíte a říkáte si, tak ano, tady ne, jsme tak skončili, bylo, jdeme dál. No, tak to bylo, to se opravdu několikrát stalo, ale prostě jste s kamarádem na pivu a máte špatnou náladu a oba dva mlčíte a pak to z vás tak trošku leze. Proč děláme tu práci, co děláme, a vůbec nás to nebaví? To jste byla právnička v té době. To jsem byla právnička v té době. A proč jsme s lidma a necháme si velet od lidí, kterých si nevážíme? A proč žijeme s partnery, který nemáme rádi? A proč nemáme odvahu dělat to, co chceme? A já jsem z toho piva tenkrát šla jak spráskaný pes a říkala jsem si, ale tak na co já čekám? Teď to nikdo za mě jiný neudělá. No a pak jsem to začala řešit, no. Takže se rozvedem a opustím zaměstnání a budu mít třetí dítě a jinýho partnera. No a pak ale samozřejmě hrozně mě pomohlo, že byla revoluce. Jo, tak to byl takový ten moment, který to přišlo těsně potom a pak už to byl odrazový mustek, pak už to šlo. No, nevěřím, že to bylo úplně jediné prozření v životě Mileny Holcové. K tomu se ještě dostaneme. Probíráme osvícení, tak jak ho zažil Buddha. No, já jsem se propracovala ke skromnějšímu termínu a to je prozření. Vy jste mluvila o tom jednom z prozření ve vašem životě, ale nechci věřit tomu, že bylo jediné. Ne, tak samozřejmě, ale když člověk jednou zjistí, že to zvládne, změnit totálně svůj život, tak pak už se nebojí. Takže tohle bylo to zásadní. Tohle bylo to zásadní a pak už byly takové drobnější, jako třeba, že už nebudu psát cestopisy, jako třeba, že už nebudu psát vztahy, jako že třeba, že nebudu psát Krista. Dobře. A co, když to nezvládne? Tak to bude jiný, ale ne, jako nebude to konec. Jako já myslím, že nejvíc si člověk vyčítá, že se ani nepokusil. Ne, právě co, když právě to nezvládne, no, jako změnit ten život. No, jo? Že já znám spoustu lidí, kteří říkají, co by rádi, ale vlastně nic. No, ne, tam jde o to ten krok udělat. Když to neudělá, já nemůžu mluvit za ostatní, ale já vím, že bych, nechci použít, byla bych vyřízená teda, no. Dobře.
No, vrátíme se zpátky k Budhovi. Ano. Vy jste ve finále ten celý Budhův příběh prolnula se svojí životní zkušeností a zase se ozvaly vaše cestovatelské příběhy. Na těch posledních stránkách se vlastně vracíte k podstatě toho učení a k těm čtyřem ušlechtilým pravdám o utrpení. Já teď nalistuju stranu 210, kde jsem si cosi podtrhla. A tady. Vy tady vlastně probíráte některé ty věci, které nás sužují, jako je nenávist, nevědomost, bezmoc, hněv a tak dále. A právě píšete u kapitoly bezmoc. Uvědomila jsem si, kolik má cestování a buddhismus společného. Ano. Já jsem byla překvapená, čím hlouběji jsem se do toho nořila, tak jsem zjistila, že cestování, ale takové to cestování, že opravdu nevíte, co bude za hodinu. Nemáte zajištěné spaní, nemáte zajištěné cestování, většinou jsme cestovali stopem, tak to je vlastně princip buddhismu. Ty se odevzdáte situaci. Vy jste naprosto bezmocná a nesmí vám to vadit. Vy jste závislá na domorodcích. A tady ta životní zkušenost, protože my jsme opravdu takhle cestovali desítky let, mě dovedla k závěru, že většina lidí jsou lidé slušní, že opravdu to je promile takový, kdo vám chce úmyslně ublížit. A většinou jsou lidi hodní, že jsou opravdu lidi většinou nastavení na to, že rádi a ochotně pomohou někomu, kdo je bezmocný. Hmm. Proč se tak bojíme se odevzdat? No, že se bojíme. Máme zranění, no. Nebo máme strachy, nebo... A jak to překročit? Věčte stopem do světa. teď myslím si, že koronavirus teda zadusil autostop úplně, ale prostě člověk to musí risknout, jo. Tam jde opravdu jenom o ten první krok, jako máte pocit, že teda pod váma je propast a najednou zjistíte, že vlastně neletíte kolmo dolů, že roztáhnete křídla a jak si plachtíte a ono to jde a naplní vás to jakýmsi životním, nechci říct přímo optimismem, ono se to vnucuje, ale přesvědčením, že to jde prostě. Ono to jde. Lidi nejsou takovej problém. Lidi jsou docela fajn. Se spisovatelkou Milenou Holcovou listujeme její knihu o Budhovi. Lépe řečeno, já listuji, protože tady mám pár výrazných řádků podtržených, hlavně ve finále, kde se bavíme o tom, jak se přiblížit tomu pocitu osvícení, alespoň přiblížit, říkám. Podle Buddhy existuje spolehlivý způsob, jak se s negativními emocemi vyrovnat, překonat je nebo alespoň zředit. Jaké jsou ty nejdůležitější vlastnosti potřebné k přežití? Aha, no teda mě zkoušit. Tvořivost, trpělivost, štědrost, soucit. Nevím, a odolnost. Odolnost, ano. Ano. A to jsou oni. Když byste srovnala vaši životní zkušenost ženy ve věku 67, jsem chtěla říct 65+, a zůstali bychom u soucitu, odolnosti a tvořivosti. Podepíšete to? Určitě to podepíšu. Určitě jo. Ale znovu teda se vracím ke své parketě. Tohle to přesně vás učí cestování. Nemyslím turistika. Turistika je něco úplně jiného. To je prostě přemístit se někam jenom a snažit se tam mít stejné podmínky, jako jste měla doma. Cestování je, že se to úplně změní. Jste v úplně jiné kultuře, nehledě na to, že jste teda v úplně jiném podnebném pásu. Ale tam je člověk nucen neustále improvizovat, mít důvěru v to, že vlastně všechno je dobře. Akorát my to pořád jsme nějací popletení, ale v podstatě ten svět je nastavený dobře a lidi jsou hodní. A odevzdat se situaci, spolehnout se na to, že ono to určitě dopadne dobře, ono to třeba nepůjde tak rychle, ale jakási rovnováha světová vás vybalancuje tak, že všecko je správně. Vy jste ale tu svoji cestovatelskou etapu a s tím vlastně i cestovatelské knížky opustila. Ano. Proč? Protože dneska už vlastně se může... Že já jsem to téma vyčerpala za sebe. Já jsem poslední knížku, on mě k tomu jaksi dokopal Fedor Gál a ta knížka byla taková zhrnující, jmenovalo se to Za humny nejsou lvi a to jsou spíš takové úvahy o světě, o svobodě, o autoritě, o jinakosti a bla bla. Ale
ale já jsem si říkala, já už potom nedokážu psát veselé historky z cestování. Prostě tím jsem skončila, rozloučila se s tím a šla se mě nudy. Já mám zase pocit, že těch cestovatelů a těch, co potřebují změnit svůj život nebo svět a koupí si staré MBčko a jedou na Nordkap a pak to potřebují všem vyprávět, je strašně moc. A stále jich přibývá. Já trošku naskakuju na takovéto kliše, že cesta, my se nepouštíme na cestu, ale cesta se pouští do nás. On je to pravda, tak první, druhá, možná třetí cesta, ale pak už se člověk zná. Pak už člověk ví, co může čekat. Jako to úplně není teda mé přesvědčení tohleto. A zásadní cesty pro vás byly které? Než se člověk poznal, my jsme cestovali s dětma. My jsme, když byli úplně malí, bylo nějakých 10, 9, 7, a tak myslím si, že zásadní bylo to, že my jsme se poznali s těma dětma. Vy s těma dětma jste doma, zeptáte se, co bylo k obědu, jak bylo ve škole, ale na cestách se poznáte opravdu. Takže myslím si, že všechny cesty s dětma byly nejdůležitější pro to, abychom se znali a nějak jako mezi náma existovala jakási soudržnost i teď. A nebála jste se nikam jet s dětmi? No jo, to jsem se bála. My jsme jako vybírali země, které jsou méně civilizované, ale bezpečné relativně. Například? Mexiko třeba. Ale do Afriky jsme už jeli sami dva, anebo Střední východ a Afganistán, tam jsme jezdili sami dva. Ale to už oni nechtěli s námi jezdit. Nuda, srdeči. Fakt? No, jasně. Michal Novotný píše, milá paní Holcová, co se děje po smrti? Něco bude. Ne, tak moment, vy jste ateista, to znamená po smrti nevím. Ne, to nemůžu říct, nebude nic, nevím, nikdo neví. Ale mám-li se držet buddhismu, tak on říká, smrt to je takový, prostě ty lidi, to je jako když se loď vzdálí za obzor, my už ji nevidíme, ale víme, že tam někde je, něco bude. No pak připluje zpátky jiná loď. Třeba objeví se něco jiného. A vám by se líbilo? To kolo života, ta samsára. Jo. To se mně zdá, že to je pěkné. A děláte na tom? Možná, že jo. Možná mě ta knížka, když jsem teda to psala, tak mě to asi ovlivnilo víc než jakákoliv jiná knížka, protože jsem zjistila, že dělat přes den takové jako drobné laskavosti. Být, prostě nastavit v sobě, já to vidím trošičku jako pračku, jo? Že otočím tím knoflíkem a nastavím tam jiný program a nastavím tam, že prostě budu hodná na lidi, budu se usmívat a najednou zjistíte, že kolem vás je spousta příležitostí ty drobné laskavosti dělat. Jo, někomu dát přednost, někomu pomoct s taškou, někomu, když stojíme ve frontě u pokladny, máme plný košík, za náma je někdo, má tam dvě věci, tak ho pustíme. Strašně to změní energii v celé frontě, v celém okolí. A zjistila jsem, že to funguje. A vrací se vám to, že vlastně lidi se na vás usmívají a tak to si myslím, že v tomhle tom mě ty 3 roky, co jsem tu knížku psala, ovlivnily a že mě to dělá hrozně dobře. 3 roky je poměrně dlouhá doba. Ano, to proto, že jste potřebovala přečíst mnoho knih, než jste se vůbec do něčeho takového pustila? Já jsem vůbec nevěděla, jak to napsat. Vy jste to přepisovala, že? Několikrát, mnohokrát, ale naposledy úplně zásadně, protože verze, kde jsem říkala všechno, co jsem se dozvěděla, jsem zjistila, že to je tak dietní. To se vůbec prostě nedalo číst. Jo, já jsem to musela trošku jednak příběh jeho života okořenit, přidat tam trošku tuku, jo, něco s tím udělat, aby to bylo stravitelné. A úplně jsem přepsala buddhismus, kde už neříkám všechno to, co jsem se dozvěděla, ale dala jsem tam právě ty příběhy spíš cestovatelské nebo ze života, na kterých říkám, a tohle je ono. A tohle je ono, takhle jsme to zažili, tady se to taky stalo a myslím si, že přesně tohle to je to, co říká Buddha a tady v téhle té chvíli mě to došlo, že to je způsob, jak se cítit dobře.
No, lapidární shrnutí buddhismu u vás je na dvou závěrečných řádcích. Budu citovat, když si nebudete nic nalhávat, nebudete vědomě ubližovat a budete respektovat pravidla, budete v pohodě. To si taky myslím. A jste? Já myslím, že jo. Krásné dopoledne do rozhlasu, píše Kateřina. Dnešnímu hostu paní Mileně Holcové bych chtěla poděkovat za její knihu Nech tu děti a zmiz, která ve mně i po více jak 20 letech od přečtení silně zní a dodnes se mi z ní vybavuje jeden vzácný úryvek, který mi mnohdy pomohl získat jiný pohled na věc. Ať se vám daří a tak dále. Škoda, že nenapsala Kateřina, jaký vzácný úryvek to byl. Ale věřím tomu, že ve vysílání rozhlasu, stejně jako v knihách, existují věty, které nás osloví. Něco si přečteme a přijde aha moment. Nebo... To já mám samozřejmě taky. Já k tomu směřuju. Máte nějakou větu, na kterou byste si třeba vzpomněl? No, ale to je jedno. Proto má člověk plný emocí a má pocit, že prostě musí to okamžitě řešit, tak mě teďka napadá, vždyť je to jedno. No, to si možná umí říct člověk vašeho natyrelu, s vašimi zkušenostmi, s vaším věkem a s vaším nadhledem, ale co když je někdo cholerik nebo šílenec? Jo? No, tak vybuchne a pak mu dojde, že je to jedno. Že je to jedno. Robert, procestoval jsem několik zemí a souhlasím s názorem, že drtivá většina lidí na planetě jsou ochotní a milí lidé. Proč se představitelé jednotlivých států, zástupci těchto nekonfliktních dobrých lidí chovají tak odlišně, proč bojují, proč stavějí bariéry před svými sousedy? No, to je filozofická otázka, jako mířící hodně vysoko, protože z toho mají nějaké výhody. Helena, chcete ještě dokončit myšlenku? Ne, raději ne. Co říká paní Holcová na egoismus a bezohlednost antivaxerů? Co by na to řekl Buddha? Já jsem čekala, že něco takového nastane. Mně spíš jako vadí ta rozdělená společnost obecně. No, přesně. Co se přesně to děje? Ano, vadí mě ta vypjatost té situace. Bohužel... Jako samozřejmě na to mám, já jsem očkovaná, takže mám spoustu argumentů vnitřních, proč se očkovat. Jeden z nich je ten, že na cesty vždycky jsme se nechali očkovat, když jsme věděli, že je tam cholera, žlutá zimnice, mor, tak prostě my jsme o tom nepochybovali, neváhali. Já očkování považuji za velmi dobrý vynález. Dá se potom, když mám strach, tak prostě pak si udělám nějaký detox nebo něco takového, abych se z toho očistila, ale v okamžiku, kdy je ta nemoc nakažlivá, tak si myslím, že bych měla být ohleduplná vůči ostatním. Jana píše, tady jsou nějaké osobní komplimenty, ty potom předám, ale otázka, jak došlo k tomu, že jste napsala svoji první knihu? Co byl ten pravý impuls? Asi hodně je lidí, kteří by se chtěli o něco podělit, ale knižně to udělá jenom málo kdo. Pro mě ta první kniha byla taková drenáž. Jo. Já jsem se prostě zmítala ve velmi... velkých emocích, rozvod, hádání se o děti, všecko špatně. A já jsem se z toho vždycky vypsala. A protože jsem měla několik kamarádek, které to sledovali, tak než abych jim to každé zvlášť vykládala, tak jsem jim to prostě poslala. No. A jeden manžel jedné z nich byl nakladatel a nějaký to uviděl na stole, začetl se a řekl, já bych to vydal. A takhle to vzniklo, takhle já jsem se k tomu dostala. Tak se právnice stala spisovatelkou. Ano. My jsme přeskočili mnoho zajímavých etap vašeho života, to se fakt do jednoho rozhovoru nevejde, ale vy o svém babičkovství a o svých 7 vnoučatech říkáte, že to je vrchol vaší kariéry, když to řeknu zjednodušeně. Přitom někdo odmítá, aby mu vnoučata říkala babi nebo dědu? Ne, to... Vrchol mé citové kariéry, asi ano. Mě to zaskočilo, já jsem, lidi, kteří mě znali, tak říkám, no to bych do toho vůbec neřekl, nebo babička neřekla, že mě to bude takhle bavit, ale tak jako pochybuju třeba o psaní, jestli to má smysl, pochybuju o všem, co jsem kdy dělala, tak opravdu si říkám, a teď vlastně já nevím, čte to někdo, baví to někoho, tyhle ty pocity, ale myslím si, že to má to máme každý, všichni. Samozřejmě. Tak to nikdy nemám u těch vnoučat. Prostě investice do vnoučat, my jim dopřáváme spíš zážitky, že zase sebou táháme na cesty, anebo jim vymýšlíme nějaké bojovky a
tak to mně přijde, že je smysluplná. Možná se ještě stihnu vrátit k vnoučatům, ale já bych pro ty, kteří by mohli podlehnout takovému tomu lacinému, ale to je jedno. A zeptala bych se za ně. Jo. Dobře. Co pak je opravdu úplně jedno, co budu v životě dělat, jestli budu dobrákem, padouchem, idiotem. Ono se to má, když to vezme teda, jak si myslím, že to myslel Buddha, ono je to jedno, je vzhledem k sobě, vzhledem prostě nebrat se příliš vážně. Nejsem pupek světa. Když já tady něco prožívám a mám pocit, že se prostě svět hroutí, tak je dobré si říct, nehroutí. No my on teď, pojede i beze mě. My teď prožíváme zrovna něco, co jako není úplně hezké, zase se nám to vrátilo, že jo? A spousta lidí je v deziluzi. No a to já taky teda. No a co říkáte si, však on se svět nezhroutí, nebo co si říkáte? Ne, říkám si, nesmím se moc prožívat a musím se s tím nějak popasovat, musím si udělat náhradní program, abych se v tom zase cítila dobře, což jde. Jak vypadá náhradní program Mileny Hulcové? Náhradní program, no tak když teda odmyslím ty vnoučata, která mě naplňují, tak náhradní program třeba využít toho, že v Praze nejsou turisti. Tak moc, oni už zase jsou, ale ono to zase pomine. Praha je nádherná. A když chodíte po Praze ráno, večer, když prší, když je rozpálená a necháte to na sebe působit, tak je to velmi příjemný pocit, který vás vlastně dobře vyladí. Stejně dobře mě vyladí les. Stejně dobře mě vyladí chodit kolem moře. Já nemusím do toho moře lézt, ale poslouchat ho, vdechovat ho, o nic neusilovat. To je taková má meditace po česku, já nemedituju, já prostě nesedím v lotosovém sedu, tomu jsem nějak nepropadla, ale... To bolí hrozně. No asi jo, mě by to už asi hodně bolelo, ale vnímat to, co je kolem, prostě nastavit se na to, když se všechno zpomalilo, tak si toho můžu všimnout, nemusím se nikam řídit, nemusím spěchat, jestli stihnu tam tu schůzku, jestli dokážu vyřídit tohle, ale prostě to zpomalit a dívat se, co je kolem a poslouchat to a nasávat. To je dobrý. Třeba to dneska někdo alespoň trochu zkusí. Milena Holcová byla se mnou ve studiu. Děkuju za knížku o Buddhovi, děkuju za ta slova a ať se vám daří. Děkuju za pozvání, ať se daří i vám, Lucie. No a co mám teď říct na závěr, když tohle říkám přece já? Milí přátelé, ať se dnes daří i vám.